pražský advokát musí zaměnit město za poklidný venkov. Oldřichu, podívej. Kam se člověk podívá, všude samá krása. Ale i tady je zavalen případy. Takže na něj podáme žalobu, co říkáte? Nebude to moc velká ostuda? Bude, jenže jeho. Které nemají spravedlivé řešení. Takže ten darebák má podle tebe pravdu. Ale nemá. Kři máme my? Taky ne. Kauza Králík. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.